Původním jménem je Parténa. Tvoří polovinu známého a dnes jediného sesterského piveckého dua. Pochází z rodiny českých emigrantů, jenž uprchla kvůli občanské válce v Řecku a usadila se v tehdejším Československu. Částečně vyrůstala v dětském domově. Prošla si i vážnou nemocí a jejím synem je známý reper. Hostem Face to Face je zpěvačka Tena Elefteriadu. Teno, ahoj. Ahoj, redne? K tomu tvýmu jménu, partena, tena, zkrácená verze? E, no, v podstatě je to e, takový staromodní, v Řecku to není až tak běžný, to jméno, už teď. Mm -hmm. Prostě, ale znamená to pana. Aha. <laughs> a ten svátek spadá na, na 15. srpna na panu Marii a tak, pana Jota, to jsou tři jména, které spadají na, ten, na to datum jako svatý Ježíš Maria, jsem svatá. Fakt? A taky můžeš říkat, že celý život, že jsi pane. Přesně tak. A moje dvojčata se narodila partenogenezí. Jakože. Aha. Jakože pana. Jo, tak no, může. co když otěhotní pana, jako pana Marie? No. <laughs> Ty máš sestru, Martu, Todu, Marta, Atena a Lefteriadu, ale vás si logicky museli pléct celá léta, že jo? Nevěděli, kdo jo. je Marta, kdo je Tena. Štvalo vás to? Štvalo tě to? To už se stane za chviličku zvykem. To, to vůbec člověk ani neřeší. A úplně normální to je. Jo. Jako třeba Lasica s Jatínským taky si je pletli, jako kam to jméno no, zařadit. Je. <laughs> to je normálka. Jo, a ne, nebyli jste dočené, že, že, já jsem teda Marta a já jsem ten a opačně. A já, já jsem vždycky odpovídala, to nevadí, náš táta si nás taky plete. Takže mě to bylo jedno v podstatě. Vysvětlíme, proč jste se vyrůstala v dětském domově částečně? A ono to bylo tím, že když mě bylo sedm let, tak nám umřela maminka a ty řekové, co tady byli a byli přijati jako... Eh, fantasticky se Československo hmm. zachovalo. Tak... Eh, Oni v podstatě neuměli řeč a tak dále. V podstatě to bylo proto, že on si nevěděl vlastně rady, co s dvouma malejma holčičkama hmm. a těch řeckých domovů pro řecké děti bylo strašně moc. Takže mu prostě kolegové poradili, že to je zatím taková nejschudější prostě varianta a prošli jsme těch domovů. Čtyři, čtyři a obě domoví. jste tam byli? Obě dvě samozřejmě, mm. protože než se naučil dát ta řeč a než už normálně jako mm -hmm. bohužel. Jaký to byl, jaký to v tobě vyvolává vzpomínky ty tak nejenom, že teda odejde maminka velmi brzo, ale potom vlastně v cizím prostředí mezi cizíma dětma. Nic zvláštního. Já si myslím, že když, je, když jsou dětičky ve stádu, tak tam už je taková hierarchie, která normálně plyne a v podstatě se to neřeší. Hmm. A třeba a všechny ty domovy byly většinou na zámcích. To byly takový ty opuštěný zámky, který prostě bohatý... Znárodnili, no, ano. No. Ano. Tak většina z nich byla na zámcích a já si myslím, že to bylo bezvadný, protože my jsme tam si pěstovali zeleninu, byly tam ovocné stromy, prostě bylo tam, co se, co se programu pro děti týče, všechno bezvadně zorganizovaný, takže já na to vůbec nemám špatné vzpomínky. Vůbec. Ani Mě nebyla to případlo, nějaká šekana nebo nějaké uzurpování? Občas byly Já si ty... myslím, že vychovatele, vychovatele, já ti rozumím, no, no, no. vychovatele se Pěkně postarali o to, aby ta šikana tam prostě nefungovala. Oni, s tím se jako počítalo v podstatě. Mm -hmm. A všude to je v kolektivu dětským. Jsou to mm -hmm. náznaky, jako. Ale oni si to hlídali. Nefungovalo to moc. Pamatuješ si, kde jste všude byli v těch dětských domovech? No, pamatuju. Ten první. Asi půl roku potom, co maminka umřela, tak jsme byli v Nových Hradech. V Jižních Čechách. Mm -hmm. Potom jsme byli ve Veselíčku a tam shodou okolností jsme kdysi byli ještě jako malinký s maminkou, která tam dělala vychovatelku. Omelevska, v tom Veselíčku, ve Veselíčku mm -hmm. ano. Potom, potom, když umřela, tak byly nové hrady Veselíčko. Mm -hmm. Pamatuju si, že jedna vychovatelka si na maminku prostě dobře pamatovala, a když jsme tam přišli jako první den, tak ona nalívala polívko a říká, nejseš e, dcera Vaso Elefteriadu? Říkám, no, já jsem moc neuměla řecky, popravdě řečeno. <laughs> jsem se to vlastně za pochodu naučila tam v těch Aha. řeckých domovech. Jo? jo tak. A kým, ona se normálně rozplakala a občas nějaká slzička spadla do polívky, víš, jako. Takže to si pamatuju. A pak byl Klokočov, Šilheřovice, to je v podstatě takový na, na severní Moravě. Tam byla největší řecká komunita na severu. A to byl poslední řecký domov. A potom jsme šli blíž k tátovi, 30 kilometrů od Brna do Ivančic. A to už byl český domov. A byly tam jenom holky. Jako, jako dívčí, dívčí domov. To byl pátý dětský domov. A po dětském domově přišlo co? Vrátili jste se zpátky k Tatinkovi? Vrátili jsme se k Tátovi, hmm. to mě bylo 15. Marta byla v druhém ročníku na Gimplu, to dodělávala v Brně. Ale už jsme začali trošku koketovat s muzikou, protože tam vlastně to byla taková doba, kdy se vyrojilo strašně moc big-beatových kapel a muzikantů. Hmm. To byla taková jako hrozně přitažlivá záležitost pro mladé lidi, tak to už jako pomaloučku. a někdo mě sehnal, já jsem chodila do zpěvu v podstatě k paní profesorce Chládkové a ona měla pocit, jako že bych měla jít na konzervatoř a já jsem si to vůbec nemyslela, protože tenkrát neexistoval hudební, muzikálový obor, mm -hmm. jo. to byla jenom opera Hmm. Mě to bylo hrozně cizí, v podstatě hmm. ne, necítila jsem to, ale pořád jsem do zpěvu k ní chodila, jako jo, to, to pokračovalo, což mě dalo hrozně moc. Teď by se paní profesorka trošku zhrozila, kdyby slyšela můj hlas. <tějí> <tějí> Jak to dopadlo? jako. <tějí> ale <tějí> normálně jsem začala pracovat jako šička v takovým podniku, který se jmenoval Modeta. Aha. A tam se dělali, přesně v tom podniku se dělali takový všechno pletený. Sukně, šaty, svetry, uplety takový. Jako. A tam jsem se naučila strašně moc. To mě dalo hrozně moc a bavilo mě to. Z začátku jsem byla taková malinko poškrábaná od jehly. Ja, propíchaný ruce. A, jasně. Ale bylo to... A mezi tím už, už jsme začali s tou... s muzikantama jako... Oni... jim to připadlo hrozně zvláštní, jako dvě ségry, řekyně a do kapely. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale Aleš Sigmund, který si ty muzikanty hezky sehnal, tak ten v podstatě věděl, že... To není jen tak, jako takový ten náš, ty naše hlasy jiný než český. Takže mu to připadlo jako přitažlivý a určitě, že, že to má budoucnost prostě. No vy jste vlítli na tu scénu s takovým temperamentem, že jo? A navíc ještě dvě sestry, což není úplně běžný a asi ani v té době nebylo. Nebylo tady moc nebylo. Part, jako sesterských du duetů, že jo? A není dodnes. To je hrozná škoda. Já, vím, já když sleduju takový ty, ty, jak se tomu říká, takový ty soutěže všelijaký. Talentový tak i když tam přijde dvojice, tak oni je rozdělí. A to je hrozná mm. škoda. Dvojice jako sourozenecká třeba, jo? To je taky vzácný. Jsou urychovými. my. Mm. A proč to nepokračuje? To je hrozná škoda. Mm. Protože to má úplně jiný... Ty sourozenci mají takovou symbiozu, která se nedá ani napodobit v podstatě. Mm. A hrozná škoda, že je dělí ty, ty mladý... To byly vlastně bratři Nedvědě Ulrichovi vy. A Škoda. Tím, a tím to no. skončilo, že no, no. Byli jste někdy rivalkami i na tom jevišti se sestrou? Nebo vždycky jste se dohodli? Nebo nežádala jedna na druhou víc? Rivalkami ne, protože já na to nemám talent. Jo? A v podstatě jsem tak, takový uh, celou dobu jsem takový typ, že do dneška nechápu, proč uh, všechny party solový vždycky zpívala Marta. Nevím <laughs> proč, mně nebylo, ale byla jsem právě, že jsem takový typ, jako, že se moc nervu v životě, tak jsem to nechala tak. Takhle to fungovalo pořád. Ty máš takovou tu povahu s nadhledem, s humorem. Máš to tak celý život, že ty věci tak jako jsou a pouštíš a neřešíš nesmysly, blbosti? Já si myslím, že řeším nesmysly někdy, ale to už je spíš jako zevnitř, takový mm -hmm. jako, že se vzpírám někdy nějaký negativní věci nebo tak, ale v podstatě nemá cenu vůbec. Ten humor je šíleně důležitý. Říkám to vážně, ale je to pravda prostě. To bez toho, ten život je hrozně nudný. Máš ráda drsný černý humor? Nebo takový ten Ani sarkastický? Ne. Ani takový ne. Ten. Ale ty jsi takový sarkasti sarkastik trochu, že jo? Ne, já mám ráda spíš laskavý humor. Jo? jo? Já vím, že špičkuju občas, ale to... To je správný. To je jenom z lásky. Když se vrátím k té vaší kariéře, tak tenkrát jste ohromně vyletěli... Měli jste třeba nějaké nabídky do zahraničí, do blízkého zahraničí, Německo, Rakousko, Polsko, že byste tam třeba i zůstali, že nějaký angažmá, něčeho, čeho třeba lituješ, že si nevyužila, nebo nevyužili jste? Já bych řekl, že ne, protože to všichni zpěváci tady odsud vždycky vyjeli, přijeli a některý... Zájezdy byly povinný. Třeba do sovětského svazu, kde my jsme nikdy v životě nebyli. Protože oni vždycky rusové přijeli lovit. jako A řekyně se jim nelíbily. Jim se líbily, ale prago koncertu se to nelíbilo. Jo, aha. Oni si říkali, no co budou prostě řekyně s řeckým jménem reprezentovat Česko někde v Moskvě, nebo nedej pámbu v Leningrad, To nejde. Prostě vždycky nastala situace, že jsme buď to vytížený, prostě několikrát k tomu došlo, že si nás Rusové třeba chtěli koupit. Koupit asi ne. Já ani nevím, za co tam ty zpěváci všichni jezdili. To by mě zajímalo dneska. A za prostě nikdy, nikdy k tomu nedošlo. Prostě pro koncert neměl zájem to podpořit. A Nikdy. Jinak nějaká nabídka jiná nepřišla? Lákavá, neodolatelná? Nevím. Nevíš o tom. Byli jsme ve Švýcarsku, byli jsme v Německu a tak dále. Evropa. Ale ale my jsme tak strašně moc jezdili, to bylo tak hrozně moc koncertů, že na to nebylo ani pomyšlení, nikam, dokonce ani v Řecku, aby tam bychom museli být, aby jsme tam udělali nějakou kariéru. A to nešlo prostě. Hmm. Jsme byli hrozně... To byl maraton pořád. Měl jsi někdy pocit potřebu s tím praštit? Dělat něco jiného? Tisíckrát. Žádný konkrétní důvod to nebyl, ale spíš dneska se tomu říká vyhoření. Aha. Tak bych to ráda použila. Ale myslím si, že, že moc krát jako Byl takový perpetu mobil pořád, pořád se jezdilo. A já tak nenávidím cestování. Což <laughs> je pro zpěvačku. <laughs> A od malička pořád se s náma šachovalo, furt jsme někam. Teď je mě strašně dobře jako důchodci. A tak ty pořád i se sestrou vystupujete, pořád vystoupení máte. Naštěstí málo. Naštěstí. <laughs> Mě to opravdu nebaví, jako přímo někam si zajet, zaspívat si a tak dále. Mě už právě tenhle ten jako stereotyp vůbec nebaví. Mm -hmm. A když teda je nějaký velký koncert, tak to jo, to si užiješ. Jasně, to jo, to je příjemný. E, říká se o tobě, že máš magické oči a ví, vidíš do, do lidí, tak Uh, spletla jsi se často v lidech nebo, nebo máš odhad na lidi? Mám takový uh, v sobě takový instinkt, který pořád funguje, aniž si to uvědomím. Hmm. A je to hrozná výhoda, protože stejně dojde na moje slova, jako zjišťuju, jako v podstatě ze zkušeností. A pak říkáš, že já vám to říkala. <laughs> Nebo sobě si říká, já jsem si to říkala. Jako je to, je to výhoda a trošku nevýhoda. Výhoda to je v tom, že vlastně, když potkám blbce, tak vůbec nemám problém jako to odhadnout v prvních deseti minutách. Jo? Ale když na, a, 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 potkám někoho, kdo stojí za to, tak to jsem zase takový trdlo, ignorant, já. že to nedodělám do konce prostě protože žiju strašně dlouho sama. A tak ty jsi nežila sama, že jo? Ty jsi narodil od tvoje sestry, máš rodinu, máš dvě děti, má, máš už i vnoučata, že jo, vnouče. Tak teď už jenom jako žiješ sama, ale, ale nebylo to tak vždycky, že Já to myslím tak, že když se mě narodili dvojčata, tak od narození jsem s nima sama. To bylo moje rozhodnutí. Hloupý. Musím musím Ty si nechtěla dělat. toho pána k tomu. <hý> Já mám strašný problém se soužitím s dospělou osobou. Mě to, mě to od něčeho zdržuje. Nebo ne, nemám, nemám na to talent Aha. s někým žít v jedné domácnosti. Nemám na mysli děti. Jo? To, je, mm -hmm. to si myslím, že je svatý. Jako? Ale v podstatě neumím to vysvětlit. Ne, nechce se mě to řešit každodenní, takový ty rituály, co chceš k jídlu, nebo zhasni tam, nebo prostě... Mně to připadá hrozně složitý, to soužití. <laughs> no, dobře, ale tak zpěvačka v největším rozjezdu, dvojčata, starat se o děti, starat se vlastně o tu kapelu, nebo o ten show business... To nemohlo být vůbec jednoduchý. Nebylo. Hmm. A v podstatě to je složitější a vůbec nevíme, jestli na to máme čas. My jsme byli s manželem 10 let a za celou tu dobu jsme neměli děti. Hmm. Prostě to nešlo. A já vždycky říkám: Tak jsem zazvonila u sousedů. <laughs> a no, někoho jsem potkala. Ale v podstatě jsem ho nepotřebovala k životu. Ale to, že se mě narodili děti, jeho děti, ne manželovi, tak to mně připadlo fantastický úplně, že, to, že, k tomu došlo vůbec. Hmm. Protože my jsme chodili s manželem na různý jako terapie, který prostě e, prodělával on, já taky. Jednou jsem šla k vědmě a to byla taková mladá holka, která její strýc prostě zjistil, že ona ve třinácti, že má takový, jakože, jak se tomu říká, že je, San, že, s, že je že Ano. Sanze a on v podstatě zjistil, že přes ní vlastně, že je médium. Mm -hmm. Jo tak já jsem k ní jednou zašla a já jsem se jí ptala, proč nemůžu mít děti jako s, s manželem. A ona, jak byla v tom, v tom spánku, jo, v tom, ten strejda jí jako uspal od noh začal a tak dále, tak ona říká, vy můžete mít děti, ale váš organismus odmítá mít děti s tímto mužem. Aha. <laughs> já jsem přemýšlela, co, co, co vůbec těm věcem jsem nerozuměla samozřejmě, jo. Tak jsem si říkal, no, něco na tom asi bude po deseti letech prostě. A tím pádem... Tím pádem to asi bylo tak, jak pádem to mělo být. to bylo os takový, jako... Ve mně už, už jsem to definitivně prostě... Uh, ty máš dvě děti, dceru a syna. Tenu a ah, Marka. Dvojčata. Dvojčata. Ano. Marko je rapper. Ano. Svým způsobem velmi kontroverzní, protože se o něm i hodně psalo. Jak je to dneska? Už se sklidnil? Já nevím. My se, my se s Markem v podstatě nestýkáme a není to z negativních důvodů, ale já mám pocit, že my se vlastně v podstatě nepotřebujeme. My se máme rádi. Vůbec si o tom neříkáme, já ho teda miluju. On o tom asi neví, ale v podstatě nepotřebujeme si říkat, Ježiš, co, kde seš, co, co děláš, jak se máš, není potřeba. A když je potřeba, tak zavoláme si. Mm -hmm. Ale nestýkáme se mm -hmm. v podstatě. Zvláště. A Já si myslím, že je šikovnej, jde mu to dobře v podstatě. Jak jsi reagovala na ty články, které občas vycházely o něm? Zajímavý je, že když vyšly třeba ty články, tak Marko mě třeba zavolal jako zkusmo, jestli jsem je náhodou nečetla. Jako. Tak jsem mu řekla, že jedním uchem a druhým Ben prostě to... to třeba se není, není o čem psát, hmm. tak napíšeme o někom Kontroverzním. Aspoň to bude zajímavější. Ale on je taková silná individualita, takže chápu. A kočíruje si všechno sám. Mm -hmm. Takže i kdybych četla všechny články, tak je to houby platný. <laughs> on se teda trochu dal tou tvou drahou, i když jinak, ale co dcera? Teda? Ta se věnuje čemu? My jsme v každodenním styku úplně nejlepší, nejlepší vztah, jaký může být matka, dcera. A věnuje se čemu? Ona pracuje v takové agentuře a nechci o tom mluvit. Mm. A mimochodem pracuje tady za rohem. jako <laughs> A doprovodila mě sem, když tady ještě nikdo nebyl. Ale je prostě skvělá dcera. A mám skvělou vnučku pětiletou. Užíváš si to? No je, je. Ona jí dala jméno Valentíny a to je řecká koncovka. Aha. A za tu řeckou koncovku si musela zaplatit 1200 korun, protože Valentíny tady ještě není v Česku. Valentína je docela běžný. A tohleto je v podstatě jako, už to může někdo použít zadarmo, už teď. Už jo, už to zaplatila. Teď už. Tyčka zaplatila. Neskutečná to byla. Protože prostě. my máme v Řecku víc těch Valentín, jo, v, ro, v rodině, jako. Mm -hmm. Takže jí se to vždycky líbilo, v podstatě, tak jako to hnedka prostě použila na svoji cerušku. Ty máš ten, ráda život, toho tobě vím. Máš ho radši od doby, kdy jsi. A teď mi to, promiň, ale přežila vlastně svou smrt? Máš ho radši, ten život? Nemůžu ti na to odpovědět. Já nevím. Ale je to jistý nakopnutí, když hmm. člověk si uvědomí prostě fůru věcí a musím se přiznat, že když probíhalo, několik let to probíhalo, tak já jsem to v podstatě vzdala. Nevím, jestli je to slabošství, ale prostě já jsem počítala jako, že už... Že to nevíde. Že to nevíde. A měla jsem fantastickou doktorku, která teda úplně prostě paní doktorku Mocikovou a ta zachraňovala hodně. Ale bylo to krutý, protože se to táhlo několik let. Ty jsi měla onemocnění lymfatických uzlin, ano. stejnou nemoc jako Karel Gott podobnou. On měl, já jsem měla Hočkin, No, no, no. A on měl non Hočkin, protože je to varianta, která je taková už malinko agresivnější. Agresivnější mm. a už to vypadá vždycky hůř. jako hůř než tohle. Tohle probíhalo v nějakých v prostě několik let, několik fází to mělo. A byla to děsná otrava, teda opravdu. Jako to by mě potvrdil každý. Ale ženice. jak si, jak na to onemocnění přišla? Aby jsme řekli třeba jako v podstatě prevenci. Bylo to náhoda nebo jsi měla nějaký problémy dopředu už? Já vůbec nemám tušení, mm. jak, jak, to vzniká, ale vím, že můj synovec v Řecku, s kterým jsem se viděla vlastně půl roku před tím, než se to stalo, tenkrát byl nemocný, bylo mu 28 mm. a on měl hočkýna. Mm. A potom jsem se dověděla, že bohužel umřel. Byl to prostě vysokoškolský vzdělaný člověk, prostě byl bezvadný, ale bohužel měl to samý, v podstatě. V 28. bohužel umřel. Hmm. Takže já nevím, jestli je to. Nějaká genetika nebo. Nevím, hmm. nedokážu to vůbec posoudit. Ale v podstatě jsem vždycky byla trošku padavka. No, ne, není to na tobě vidět, protože za si to přežila, i když tvrdí, že jsi to vzdala chvilku. Co tě nakoplo, aby si bojovala dál? Co byl ten impuls? Že jsem se konečně osvobodila od toho. Bylo to taková, taková. Už jsem se cítila čistá a prostě. Já to musím někam, je to dřevěný. No, je. <laughs> Díky Bohu za to. Měla jsi, měla jsi stavy, kdy si to opravdu jako definitivně chtěla vzdát, nebo se naopak bála? A nebo nebyly žádný stavy? Říkala jsi se, ať to dopadne. Já jsem se nebála, já nebála? jsem to vzdala. Mm -hmm, rovnou. Hm. Plně neutrální vůbec. Teda jediný co mě teda zneklidňovalo, bylo, že byly moje děti vyděšený hm. v podstatě. Byly ještě mladionký. A to mě trápilo nejvíc. Vůbec ne. Já, jakože bych něco. Mě vadilo prostě, že jsou v, v takovém věku, že to je hrozně bezmoc. Vědět, že trčíš několik měsíců v nemocnici a děcka jsou doma, chodí do školy a tak dále, nebo nechodí do školy. <laughs> a to mě trápilo úplně nejvíc. Hmm. Dneska je zaplat pámbu všechno v pořádku. Uh, jak přesto přistupuješ jinak k tomu svému životu? Změnil jsi nějakou životosprávu nebo, nebo co já je jinak? Říkal, že já jsem takový typ, co nemá ty extrémní výkyvy jako uh, hysterický nebo b, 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 úplně down. Jako... Já jsem takový průměrný člověk a jedu takovou rovinu jako... Mm -hmm. Stále konstantní. Nejsou tam ty výkyvy, ty hmm. takový ty... Ale, ale přece jenom asi nějaká změna byla, ne? Možná něco si... Neznam, klid. klid. Naučila si se víc odpočívat. Víc on on každý kdo projde takovouhle těžší hmm. nemocí, tak si vlastně uvědomí, že teď už je to v, radost, jako v podstatě. Ta tam Je klid a radost z toho, že už je to pryč. Když jdete se sestrou mezi publikum, tak naplňuje ty, ty, lidi, protože vy jste paradoxně obklopovaní poměrně mladým publikem. I když děláte svoje řecké tance, řecké večery, tak jsou tam mladí lidi. Tak nabíjte to. Jsou tam i mladí lidi. Dobře, tak i mladí lidi. <laughs> Ale není jich málo. Já to moc neřeším. Já nemám, například jsem neměla nikdy trému. Já jsem prostě na pódiu v, v, pohodě. Já vždycky říkám, každý, kdo tam přijde, tak je na vlastní riziko v podstatě. A prostě dělám poctivě svoji práci, takže mě v podstatě případně úplně přirozený, že se to lidem líbí nebo nelíbí. Prostě, protože komu se to nelíbí, tak tam nejde prostě jednoduše. A právě protože se věnujeme ty řecké muzice, tak ta je taková, taková laskavá, taková příjemná a rytmická. Občas jsou tam rytmy, že si lidi fakt můžou poplíst prostě nohy. A takový divný rytmy mají řekové. A v podstatě z toho mají radost. A mě to připadá úplně normální. Jako vůbec to ne, že by mě to extrémně lichotilo. Prostě takový samozřejmý mi je to připadne. Mm -hmm. Ona to vyvolává, ta muzika, takhle sama o sobě. Tak vůbec ta atmosféra toho řecka, že jo, slunce a tak dále, ale vy jste specifické v tom, že i řecké písně zpíváte česky. Ano. Některé, některé ano. řecky. Takže ty lidi v podstatě si můžou zaspívat i s vámi. To byl, to byl marketingový tah smy, jako smysluplný? Mar Marty. Marty. Po revoluci to bylo takový... To jsem ještě pořád jezdila ven, Marta už ne. A Marta, to byl takový její projekt prostě z Beřekyně, budeme dělat řeckou muziku. Což má úplnou logiku a byl to výborný, výborný nápad, protože naše generace zpěváků... V podstatě trošku z že co teď, mm -hmm. když už nastupuje úplně nová generace. A byl to <coughs> dobrý nápad, v podstatě. Za to, za těch xy let, za to plejádu různých akcí, pořadů, televizí, vystoupení, na koho ty ráda vzpomínáš, nebo nejraději? Nebo někdo, kdo ti byl fakt srdci blízký z těch koliků. Mám ti říct pravdu? Mm -hmm. Mám sklerózu. <laughs> Nic zvláštního. Všechno beru normálně. Jo. Ale není někdo takový, kdo tě jako zaujal, že, by si, že že jako vzpomínáš ráda na ty vystoupení nebo na tu spolupráci? Všeobecně eh, ráda vzpomínám na vystoupení, ale je to takový chumel, víš? Hmm. Nikdo nevyčníval. Není to rozdělený. Mm -hmm. Ale my mimochodem občas eh, hrajeme i s českou kapelou, která se jmenuje Profesor. A tam jsou všechny takové ty naše staré hity. <kly> Zjistila jsem, že už na některé písničky nemám vejšky. Protože ke stáru hlas klesá. Hmm. No slyšíš můj hlas. Ne? Nádherný. <laughs> je někde dole o dvě patra. A v podstatě to je docela takový příjemný, protože to jsou takový big kteří který mají rádi starou muziku a hrajou rock and rolly a takový druh, tak si vzali na paškál Martu a Tenu a hrozně je to bavilo. Celý to nastudovali, ten náš bývalý repertoár a, a zpívají vokály s náma, všechno se to krásně naučili. Prostě to je jedna varianta, mm -hmm. kromě té řecké. Vy jste vydali audiobiografii a tu teď... Ona by měla vyjít, právě. Měla tedy. by vyjít, ale měla by vyjít i v audio verzi. Právě. Aha. A my jsme, uh, my jsme si to napsali každá sama, tu svoji část. Já jsem si to napsala první. Na Martu se čekalo rok. A já jsem vůbec neměla zkušenosti s psaním. A jedna moje kamarádka, která měla manžela spisovatele, tak si to četla a pořád se chechtala. Já říkám, čemu se furt chechtáš? Říká, tení, to je tak, to je tak vtipný. Třeba on, ten bývalý manžel, spisovatel, vždycky, když chce uzavřít kapitolu, tak v podstatě nej, nejsložitější je pointa. jako proč. Hmm. Tak když je to autobiografie, tak proč o tom mluvím, že jo? Pojinta na konci by měla být jasná, jako jo? Nebo šla jsem do obchodu a koupila jsem si miloun. To nemá žádnou pointu. jako jo? To, tak ten příběh, o čem mluvím vždycky. Tak tomu ona se smála. Ona říká, to, toto vždycky pro něho bylo nej, nejtěžší, vlastně to zhrnout, aby byl důvod, proč o tom, no. Ty to tam máš takhle... Jak, um, tak mě to docela potěšilo, že, protože ona byla první, kdo to četl, jako cizí, kromě mě. Tak jsem se divila tomu, že, že, teda mě to vyšlo v podstatě. No a tuhle tu verzi, uh, Marta a ten dvojhlasně, tu knížku, vlastně teď jsme namluvili uh, audio. A než k tomu došlo, tak Marta mě říká, já už jsem to, já už jsem to natočila. A to znamená, že já to musím točit taky. Říkám, a říkám, no samozřejmě. Říkám, já to neumím mluvit. Já neumím <hým> dlouho mluvit. Já obdivu herce, protože mě mluvení připadne namáhavější než zpívání. Má <hým> úplně jinou techniku. jako. No, jo? Tak jsem si říkala, ať to. Ona říká, snad si nemyslíš, že to bude namlouvat někdo jiný za tebe. To prostě není ono. Napsala si to ty, tak to budeš. Tak jsem přemýšlela, prostě co. Mluvila jsem o tom s Helenou Rytířovou, která má studio v Řevnicích, jmenuje se Chevalier, a v podstatě mě to nabídla. Říkám, Heleno, ale ty riskuješ, protože já to neumím. Říká, prosím tě, to zvládneš, to je úplně v pořádku. Neumím to, to bude dobrý. Tak normálně mě dala tu možnost, a oni. Řevnících prostě jsme to natočili. Já si myslím, že se chudák zapotila, ale <laughs> jako byl to její nápad v podstatě. A povedlo se. Povedlo se. A je tam něco, co se lidi o vás dozví, co ještě jste nikdy neřekli? No, ode mě se do fůru věci, který, když jsem měla číst na hlas, tak to už jako jsem si říkal, Ježíš Maria tak to nevím. Protože papír snese víc, jako, hmm. než, než bych než to říkat nahlas. Jsou tam takové situace, které jsem si řekla, že budu muset vyškrtnout. Helena to četla říká, no vůbec to tam necháš. Jako. V podstatě mě strašně podpořila. Ona je hrozně laskavý člověk, Helena Rytířová. Yeah, yeah. Hrozně dobře se mě s ní dělalo prostě. Fakt jsem to ocenila. Ty jsi ty se zabýváš kromě uh, hudby ještě jednou věcí, a to jsou překlady textů z řečtiny do češtiny. Knížek. Knížek. Mm -hmm. Eno vždycky, když jsem jela do Řecka, tak jsem si koupila nějakou knížku. Vždycky. Jednou jsem tam vlezla do knihově, knihovnictví a ten uh, prodavač, říkám prodavačovi, prosím tě, dej mě nějaký bestsellery řecký, řecký autory, uh, který jsou třeba teď jako. Čerství, tak on mě tam přinesl třeba tři, čtyři knížky. Já jsem se tak prohlížela. <kly> a říkám, přečetla jsem si na obalu prostě takové to zhrnutí děje. A já říkám, co, co tohle to? On říká, toto je knížka, která je o, řekl slušný název, prostitutka. Yeah. Já jsem znala jenom neslušný název, mm -hmm. vždycky, jo? Mm -hmm. Takový běžný, co se používá. A ten spisovný se nevěděla, a to se řekne řecky porny. Říkala, <laughs> já nechci žádný porno. A on říká, to není, on se smála, říká, to není žádný porno. Ta, ta žena je prostitutka, byla, je strašně bohatá, stará paní, 80 letá, je hrozně jako ctihodná. A ona vypráví svůj tajný život, o kterým nikdo nevěděl, prostě nevěděl, jak zbohatla a tak dále. Říkám, aha, no tak to si, to si vemu, no. Takže jsem se dověděla, jak se to řekne spisovně, jo. A v podstatě mě to zaujalo tak, že jsem si to četla a zároveň jsem začala překládat. Mm -hmm. Což dělá jenom blázen prostě, to, to je blbost úplná. A například potom ta korektorka řečtiny, paní profesorka Zerva, říká, teno, ty jsi normálně blázen. Já když překládám, tak si musím tu knížku přečíst třikrát minimálně, ale já říkám, já jsem, chtěla, já jsem byla hrozně zvědavá a zároveň jsem to jako překládala a chtěla jsem a každou tu další stránku, prostě jsem nevěděla, co se bude dít a furt jsem překládala. Říká, ale máš to dobrý, mě říká. Prostě mě pochválila. Dělala jsem to asi tři čtvrtě roku a pak jsem to tam česala, jako učesala jsem to mm -hmm. potom. Jo. Mm -hmm. To trvalo asi dva, tři měsíce. A v té době oni e, u fragmentu vycházeli několik jako deník tam tamtoho, deník tamto, tak to tam vsunuli denník z cihodné prostitutky. A v, v řečtině se to jmenuje Když Bůh pláče. <laughs> tak oni... Přemýšleli, jako, že to určitě teda nikoho nezajímá, jako tady, protože si myslím, že Češi nejsou moc věřící. Já nevím. Mm. Nebo jo? Mm, ale hlavně to téma s nemá to no. Nemá tím, to spolu, nemá jako to nic, spolu protože to je výňatek z nějakého rozhovoru, jo? Když Bůh pláče, dívá se na nás, a to je z rozhovoru. A v podstatě deník z prostitutky je strašně výstížný. No jasně. Takže se trefili, jako jo. Ono a stal se z vopravdu... toho bestseller? Stal hm? se z toho bestseller tady? Já nevím. Moc z toho nevyšlo asi 3600. To není, to není nic zvláštního, ale bylo to prý, hnedka pryč, no. Takže bestseller. <laughs> na český poměr. <laughs> bez... Malinký bestseller. <laughs> takový malinký. Na co se, máme léto, na co se těšíš, Teno? Na nic. <laughs> <laughs> Vůbec na nic. Že si dám kafe a cigáru. A na každý den se těšíš, ne? Ne. Ne. Ani po té, čím jsi sprošla? Mám lhát? No, ne. Jsem v tom těšení se pasivní. Netěším se. Mám se dobře. To je dobře. Jsem úplně v pohodě, jako. Ale. E Nepamatuju si, že bych se na něco speciálně řešila. Na kávu se těším vždycky. Mm -hmm. Ta už mě vychladla. <laughs> Uděláme novou. Děkujeme, že jsi přišla. Přejeme ti hlavně zdraví. To je asi to nejdůležitější. A pořád tolik energie a nadhledu a humoru. Děkuju. René, jsem ráda, že jsem u tebe byla. Děkuju. Náš dnešní host, ten na Elefteriadu. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.